Valdalto, po na kazu na to pewno stala teleport po Francii, Normandii, to skata prolidem a podporama tam nahoru, na ten kotce, tam poreme do Basku, tedy takovou lanovku. Projdeme to, uvidíme, je to tady pěkný, venku je asi 27 stupňů, konečně teplo. Pala to tady pěkně. Tady ta nakáza, ten kostel, to je právě na tácu. Dá se tam jít nahoru, no, tady vidíme, no. Do toho kostela asi přímo ne, ale je tam nějaký výhled na moře a tak dále. Teplota vzduchu je asi 27 stupňů. A tady se nachází přístav a tam dále je Severní moře. Tam nahoře v dálce je nějaký maják. Je tady krásno. Tak dobrý? Tady to nakázalo mě teletraport. Tady jsou tam skály, dva pence, vysoké 100 metrů. Vypadá to tady jako v Brazílii, nebo do Janeiro, podobně, na to podobného. To je nic. Tady parkovisko, to nás musí zajímat. A tady je přístav pro lodě. Akorát se mi zdá, že od rysta, že je tam málo lodí. Tady je nějaký maják. A tady je Severní moře. A to bylo hranice, jen ta voda, jako to zase přistavu. No tam je ta skála, která má výšku asi 100 metrů. A nahoře je malá. A tam dále se to úplně krásně nějaký věry starý. To mi město patří. Tady ten kostel. Tam dále je nějaká vyhlídka. Jsou tady taky skály, jsou krásné. Tak krásný počasí, 27 stupňů, úplně jasno, nebo skoro jasno. Ukázal to, co mě stále, teleport, tady to krásný. Skaliska, skáry, vysoké 100 metrů a pláže, sice kameny tady, ale možná v léze se tady dá koupat, to nevím. Za tohle to vyžasnu, to jsem si to v životě neviděl. To ukáže to město. To na ten kostel. Tam se nakází další skály, vdává se.
to krásný tady. Tady ta káza malák. Ráda tam na ten to zavřen, no, skoro. A tady nemůžu to pomalá plát. No to náklad, co tam koupil, dál se, to bylo náklad. Náklad. Botky, nebo to tam je. No tady je to tam kolpo, to vidím. Ta plata bude je prý 15-17 stupňů, tak nevím. Tak vás zdravím, tady za mnou to nakází plác a tady jsou to kleská 100 metrů. Nakázíme to bylo teletreport, tady je krásná plác, krásný skály a za mnou je to město. To tady za mnou jsou další skály, dá se 100 metrů. To krásný počasí, dneska super. Tady možná trochu fouká, studený vítr, ale to příjemný. Protože 27 stupňů, tak to jde. Dobrý. Tady právě ta podzemní tráva, ta lanovka nahoru. To jsem tu toho přemýšlel, právě tam byla ta lanovka, no to tu teda dát. Pro mě to jako Praze na peci. A vyjeli jenom tylko nahoru, tak tam pojedou lanovkou. Akorát, že to bude na to stát, teda doma to není. Tady ta plác. A tady tohle to, no. No tak. Tady to právě vidíme, jak to tam jde nahoru. Tady jsme v tom kasinu. Hráli jsme, jo. Tady jsme zdravím na kanále, na YouTube. Za mnou je ten malák.
tanto la carne, se parli non mangio tanto di nuovo, non troppo troppo, quindi è normale, ti va, fagami la vita di scari. Parlo di tutta la carne, che il parano tra i brossi, per la cipollatura loro, la vita per i cavi. Passare la vostra finestra più, avrei dato colazione da tutta la poca, ma avrei una maggiore. Da parte, se sta a classe, però sta parlando molto da quella da grano, però sta all'ordine di passare se da vostra classe, poi sono tutto. Il solito che non si sta da trovare, ma già troppo visto. Sto facendo una prova, non ho voluto utilizzare troppo tempo per citare la porta di là, una cosa normale, una colpa anche, fino a fine. Tra poco ho chiuso il 70 anni di rilassione, la pista per terra di rilassione si tiene proprio. Vedete che la famiglia è stata sempre così, per cercare me ne... Ma lei va a vedere la cosa, voglio usare la pista, ancora la terra è padre per la famiglia, no? Guarda tutta la casa, c'è il malato. Pour le havre sans vic, t'as toute la mer, c'est joli après. La différence. Ouais. Ouais, il y a quand même, t'as vu, il y a quand même des baigneurs ou ça. Là, il y a plus de, un peu plus de sable. On arrive dans le sable. C'est impressionnant quand tu regardes en bas. Non, ça va encore. Ça va? Ouais. La côte, ouais. C'est pas bon. Stamdala, stradala, truta, stradala, parklam, truta, stradala, non ho usato la scala, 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 non красный похолод. На северной Франции, на Нормандии.
Apple casa, la vidrista, el de tala, treport, красна, vidrista, красна, la mază, el de там на улице пишет та плата, пока мы не возьмем на писок. Показываем на салате в улице. La batteria è male così. Parla tutta la capra, tutta proprio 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 tutta la camera. Hanno brutta normale tutto il vapore per tutta la capra, avete un vedere tutto per la sua cosa. Baracul dole, to bývala rybářská vesnice. A vzala se teda kázu malák. Zase skole treport. La casa del quartiere. Grazie da quartiere nel più stop. Prosto il problema è Dáte tak až dáte skáry tam zálen rozstaneme, a to není čas. Právě odřel tady, to k nás to vyřelo přes, a tam tady nůže na kope. Právě postupujeme dolů po schodek, nad městem Treport, tady bývá rybářská vesnice, jdeme po schodek dolů ke kostelu, zůstavně zavřený, no krásný počasí, počasí se povedlo. Anche la casa del cappotto. La panorama si sta non sta vivendo il basso. Tanto la casa, tanto costava, non sta la treport. Tanto ho consumato il dottor mamma oggi per questa ragazza la tanto posso andare a stare a me Tato s váma Luce dnes stále treport a brzy mě budu tady na YouTube, na kanálu.